Nákup je vstupem do celého obchodního procesu. Systém Abragen vám umožní nastavit a centralizovat nákup ve firmě do jednoho místa. Základem pro správný a efektivní nákup je evidence skladových karet. Určit můžete i minimální a maximální zásobu produktů na skladech a zaevidovat běžné délky dodání. Abragen vám také pomůže nabídnout zákazníkům ekvivalentní produkt, je-li požadovaný nedostupný. A pokud objednáváte nebo dodáváte zboží v různých jednotkách, Abragen automaticky vyřeší přepočet za vás. Nákupní proces začíná požadavkem vašeho zákazníka na dodávku zboží. Přímo na přijaté objednávce vidíte aktuální pokrytí podle skladových zásob a při nedostupnosti produktu můžete rovnou vytvořit objednávku vydanou pro zajištění zboží od dodavatele. Každý zaměstnanec může v Abragen poslat žádost o materiál nebo zboží i bez znalosti dodavatelů. Odpovědná osoba následně vygeneruje objednávky pro jednotlivé dodavatele. Na objednávkách vydaných můžete evidovat také sjednané ceny a před objednávkou nadbytečného množství vás uchrání schvalovací proces. Objednávky za vás Abragen rozešle elektronicky. Oslovujete více dodavatelů najednou? S evidencí vám pomůže poptávkové řízení v Abragen. Získáte tak přehled o všech úkonech nákupního procesu a snadno do řízení zapojíte více zaměstnanců současně. Příjem na sklad můžete realizovat importem z objednávky a připravit tak skladníkům očekávaný obsah příjemky. A při využití procesního řízení neovlivní příjemka stav skladu, dokud ji nepotvrdí zodpovědná osoba. Někdy je potřeba rychle nakoupit a hned prodat s nastavenou marží. Přehledný průvodce v Abragen vám pomůže vypočítat prodejní cenu na základě nákupní ceny a několika typů přirážek. Agenda bilance vám zajistí přehled nad množstvím položek na skladech, množstvím na objednávkách a zohlední minimální i maximální stavy skladů. Při velké množství objednávek máte možnost objednávat hromadně. Díky tomu můžete držet hodnotu vašich skladů na optimální hodnotě. Při vytváření faktury přijaté nic ručně neopisujete. Údaje na fakturu automaticky importujete z objednávky nebo příjemky. V automatizaci vám pomůže i podpora formátu ISDOC a rozhraní API. A při zapojení schvalovacího procesu například zajistíte, že půjde zaplatit jen schválenou fakturu. Díky provázanosti systému Abragen máte všechny důležité informace o nákupních datech vždy přehledně na jednom místě.